a zvláště pak ctihodného pana Purkinstra povoluje se konání masopustní muziky. Moci úřední se nařizuje dodržování týchto regulí a paragrafů. Přísnu pokutu a zavřením do výčepu zakazuje provozovat prosto tejto žádnej povolenej hraje sa při pochovávání base, slavnostní řeč za přítomnosti kostelníka, hrobaře, ministrantů a i muzikantů. To vůz může začát! Thank you.